Ty brďo, jak to video vůbec začít? Napadá mě jenom jedno, to je jak Kuba Žďárský začíná svoje Instagramové posty. What's up guys, long time no see. Tímhle zdravím Kubu hnedka na začátek, musel jsem si rejpnout. Ne, dlouho teď nic nebylo, hodně se toho stalo mezi tím. Já jsem moc neměl energii, náladu, ani na to nějaký videa natáčet, abych pravdu řekl. A to se mi teďka trošku vrací. Mám nějaký nápady, který bych chtěl zrealizovat, nějaký nápady na nový videa, ale dneska tady to video bude trošku povídací. Bude to takový trošku catch-up toho, co se stalo, taky chci využít toho, že jsem tady teďka sám, je tady docela hezký světlo a mám tady docela bordel. Takže bychom se pustili do takového povídacího vlogu. Začneme tak nějak od znova. To byl nějaký březen, kdy jsem přestal vydávat videa. Babzi nejdřív měla covid, nějak na konci února, jestli si to dobře pamatuju. Pak já jsem si vlastně popálil ruku, což jste asi mohli vidět na Instagramu, bylo to docela vtipný. Co bylo už trošku víc závažnější, byl pásový opar, který se mi rozjel někdy koncem středem března, něco takového. Měl jsem to vlastně takhle po celý půlce obliče, bylo to docela nepříjemný, bolí to jak čert, ale vlastně co si z toho odnáším je asi to, že mě doteď bolí obličej, když mě vlastně za ty nervy zataháte, nebo když za ty nervy zatahám, a taky jsem se vlastně o tom docela dost naučil. Třeba, že opar klasický a pásový vůbec jakoby, tam není žádná spojitost mezi těma. Mezi tím jsme se tak nějak vlastně teďka s Bobzou stěhovali. Já ani nevím, jestli tady to můžu říkat, protože jsem to s ní ještě nějak neprobral. Nicméně stěhovali jsme se teda do svýho, proto úplně nový prostor, nějak to tady nepoznáváte. A než si tady vytvořím nějaký svůj zase YouTube koutek, kde můžu jenom zapnout kameru, zapnout světlo a začít natáčet, tak se to bude ještě hodně měnit a asi to budeme dělat zatím teďka takhle vlogama. A v dubnu se vlastně stalo to, že já jsem fotil jednu realitku, jednu zakázku, spadl mi foťák, když jsem fotil v ložnici. Já si většinou na focení sundávám ten strap, ale nevím proč, jsem si ho prostě nechal a jak jsem fotil v ložnici, tak při odchodu mi samozřejmě prostě se zahákl o roh té postele a stáhnu ten foťák dolů přímo na roh té postele. Takže moje oblíbená 2470 byla jako úplně gone. Naštěstí ji mám v záruce, v AVHčku ty díly v podstatě jenom vyměnili, mám v podstatě úplně nový sklo. Takže super, díky kluci. No a takže to byl vlastně jeden z těch hlavních důvodů, proč nebyly nějaký videa. Já jsem se moc necítil sebevědomě, vlastně po tom pásovém oparu doteď tak nějak jako bojuju s pletí docela. Mám ji mnohem citlivější, já vím, možná je to prostě vtipný, že kluci mluví o tomhle tématu, ale prostě, come on, it's 2022. Taky jsem momentálně v procesu psaní diplomky, měl bych asi pohnout, protože mám asi měsíc a půl do odevzdání a zatím, co jsem napsal, bylo introduction, takže jsem docela pozadu a projekt jsem nezačal vůbec, ani vlastně plánování projektu jsem nezačal. No a jinak už jsme zase zpátky, je léto, takže je hodně focení, je hodně projektu, všichni chtějí tvořit, což je fajn, je to super, jen prostě ty vedra nejsou úplně pro mě. My jsme od Letyho, od našeho kamaráda dostali nějaký keramický hrníčky, nebo něco takového tady jsem, dneska jsem stokrát vyzvedl od něj, dostali jsme to jako do nového bydlení a já si tady plánuju dělat nějaký espresso bar, takže tam se budou hodně hodit. Jsou teda ze studia Petra Mahdalová keramika Linorit, Hand and Soul se to jmenuje, takhle vypadá nějak to logo. A zpátky k tématu. Takže doteď bojuju tak nějak s pletí a upřímně neměl jsem moc sebevědomí na to natáčet prostě s tím rozjetým akné. Nevím, co to bylo, asi nějaký mentální blok. Trošku mě to teď vlastně jako zpětně štve, protože já jsem vlastně do tohohle natáčení tady těch videí šel proto, abych mohl dokumentovat nějaký proces, to, jak se vyvíjím jako člověk a jak přemýšlím a tak podobně. A trošku mě mrzí, že jsem si nenatočil vlastně právě to stádium, jak jsem řešil ten pásový opar a tak podobně, mohly z toho být zajímavý vlogy, mohlo vám to možná něco dát a já jsem sám pro sebe si mohl dělat záznam do tady toho digitálního deníčku. Nicméně třeba moji popálenou ruku jste mohli sledovat na Instagram, to jsem tam dával docela intenzivně, vypadalo to, že to dost lidí pobavilo, dost lidí zažilo to samý, takže se podělili o zkušenosti a toho si moc vážím, protože to mi fakt pomohlo. Joj. Tak ten je. Tak první tady máme takovýhle, teď trošku zašlo slunce, já musím bumpnout ASO. Hnědo šedočernej hrníček, suprovej. Na nějaký espresso, možná nějaký cortado, něco kratšího. No a to je tak nějak všechno, co se asi jako stalo od konce toho března, nebo tak nějak od středu března.
doteď do toho května. Teďka, jak je ten květen, tak jak už jsem říkal, je hodně focení, bude nějaký cestování a hlavně bych chtěl zase zdokumentovat můj proces tvorby mojí diplomové práce, na který pracuji, nebo na který bych měl pracovat. Druhý je takhle trošku větší hrníček, abych ho ukázal rovnou. Taky šedej. Tady ze spodu je logo, ale vy to asi neuvidíte. A tohle už je spíš asi nějaký flat white size, si myslím, nějakých 120 ml to bude. Možná by se do toho vešlo nějaký menší, kratší cappuccino nebo něco ledového, nějaký drink. Super, díky moc. A to je vlastně všechno z toho, co se stalo a proč nějak nevycházely videa. No a co bude teďka vlastně v plánu? Teďka na konci května by měl vyjít jedno video, to bude s mým novým kamarádem Ondřejem Hájkem a budeme se tam bavit hodně o produktivitě a o nějakém well-beingu a o nějaký efektivitě, právě o burnoutu, o tom, jak být spokojený a kloubit dobře nějaký work-life balance a tak podobně. Já bych vám toho chtěl ukázat z tohohle bytu mnohem víc. Chtěl bych vám ho ukázat už celý, ale počkáme s tím a uděláme pak nějakou tour najednou, jestli vás to zajímá. No nic, ono je za chvíli 7, takže já si jdu uvařit něco rychlého k večeři a dneska se hraje hokej, takže plán na večer je jasný. A je to asi taky jeden z důvodů, proč vlastně Mabzina tady není se mnou. Já vám děkuju za pozornost, bylo to trošku kratší video, trošku víc upovídanější, ale chtěl jsem ho natočit, protože si myslím, že to tak nějak dává smysl vám vysvětlit, co se stalo předtím, než budu nahazovat další videa dál. No a to už je pro dnešek opravdu všechno. Já se omlouvám za to, jak jsem ukecaný a byl to víc povídací video, ale dlouho žádný nebylo a mě dávalo smysl něco takového natočit předtím, než začnu dávat klasický videa, jako jsem vydával předtím. Takže díky za pozornost, jestli jsem to říkal, tak ještě jednou a vidíme se v dalším videu. Zatím, čau.